tak se můžeme posadit aspoň chvilku na Clash, vole, chlapi. Tomášovi, že to je Pavel, já jsem mu vždycky říkal, že jsem Tomáš Měsíček celou dobu, tak se ti omlouvám, že jsi Pavel, teď to vím. Chtěl jsem ti jenom ukázat, že jsem si kvůli tobě nalakoval nehet. Je to proto, že to doufám bude. A hážu ti rukavici jako Jacobo Casanova, vyzývám tě na souboj. Ty vole, tak Lesi, kdy můžu mluvit? Kdy můžu mluvit? Mluv. Takže věcná, hezký. Já myslím, že každopádně je to mazec a Kosu smažky 2. ten jakoby souboj přijímám. Děkuju. Pušky, nebo jak se říká, pistole, anebo šavle. A nebo pěstí. Mafix AT, jo? Dobře, já No v září. ještě musím prokousat. Kámo, si vem si prostě, že by fakt prostě hrdě napikoval kámo z stejného týmu, kámo, to všechno. Které máme na začátku, protože na vaše sázky, které pak můžete zkusit. Kámo, jak se teďka po sobě skočí nebo něco, vole? Už někdo jde? Otázka teď teprve přijde. Ty jsi zmínil, že Už mu stojí vlasy. GP, protože si QR kódu na Clash fanouště jsou prostě scény Co stalo? Já to nebudu na sebe, před svou premiérou. Počkej, co se stalo? Čeká tě první zápas. já to nebudu na sebe, já to budu na sebe takhle, víš co? Až to nejdeš na mě. Potřeboval se Já se schladit jo. Ty jsi legenda české hudební scény, jeden z původních členů nejznámějšího českého boys bandu Lunatic a teďka taky zápasník Clash of the Stars. Jak se těšíš na zápas? Já se těším moc, protože vlastně já jsem starý pes, mě je 47, Pavel je mladý kluk, takže to bude prostě jako kdyby jsme prostě byli jako... Musím říct, jak, kámo, však jsem vstal, kámo, v 8. Tam už nikdo nejezdí. Jestli jste viděli někdy Hvězdný války, tak tam prostě taky jde táta proti A ty si volal? synovi, tak to vidím takhle. Ale kokot, Marku, ale kokot, myslím ti na to skočím, jak tam na tým svíku dementi, ne, vole? Darth Vader, jo? Povou doktorku. je to trefný. Já jeho songy, jakoby, prostě to byly holky Pošlu v papíry. dolky, holky v dolky, někdo holky, někdo v dolky. Proti Martinu. Ne pro doktorky, kam já pro zlou doktorkou, vole. Velkou Víc jako někomu jako tady zecu prostě jinak prostě. Co je? Že prostě moje ségra měla 100 000. Já bych chtěl jenom říct, že ti závidím, že tvoje sestra žije, moje sestra umřela a nechtěl bych nikdy, aby jsme se bavili o rodinách, prostě to vynecháme, nebudeme si prostě skákat do rodin a přeju jenom té rodině hodně štěstí. Máš štěstí, že mám tu smůlu, že prostě ségra mi umřela, když bylo 25, takže prostě buď za to rád, nějaký pokojíček, to je prostě sračka, že jsi to vymaloval. Ale to je život. Nikdo má auto nehodu, nechci prostě, aby jsme se nikdy hádali prostě a nadávali si do rodin. To je jediná věc, kterou prostě od tebe vyžaduju, jinak nic. Souhlasíš s tím? Že si nebudeme nadávat přes rodiny? Ale že to se poleješ. Ale já... Co jsi to dostal? A to máš nějaký papírek, doma vlastně něco, jak tam ani nepůjdeš, ty demente, vole. Co to je? Ale že to se poleješ. Ale já... Nevím, tak. Hej. Takže... Já To je každopádně... fér, nebudeme si nadávat do rodin, ne? Ano, jasně. Na to si plásem. Právě. Dobrý. Vy jste se na tiskové konferenci nepotkali, ty jsi byl snejsi nemocný, nemohl si dorazit. Ano? Ale ty si, Martine, si tu show pro sebe víceméně ukradl, byl si největší náhoda. atrakcí Byla náhoda. tiskovky. Jak na tu tiskovku náhoda. vzpomínáš, jak jsi ji užil? Já měl jsem štěstí, že jsem byl třídenní a že to prostě vyšlo, že jsem tam jako... že to prostě bylo tak akorát jako, že... Bylo to jen tak, mám si dostat přes píču dole Luchovně, už jsem o tom mluvil všude, mluvil jsem o tom Brichtato, nechci vás tady unovat, chtěl bych prostě trochu to posunout, čeká nás prostě zápas, který rozhodne o mý kariéře v Clash of the Stars, buď dostanu přes píču, nebo ukážu, že jsem frajer. Jaká byla reakce okolí, když Mně se líbí, jak on úplně prostě zapálený, jako se nosí palici, vole. Ukázal se s divákům a oficiálně se to oznámilo. Já mám rád Aikido, Taekwondo, ty vole, víc co mám to rád, Stylos, Tekken 3, more, Namco, vole, mrdám tě. Já se omlouvám. Já mám rád Segala, mám rád automaty a mám rád i tebe, vole. Ty vole, To je na piču, ale, protože Mám rád vlastně budu tě automaty. muset zbít, no. každopádně
Tohle si otázka další, nebo jak posunem se nějak, jakože prostě zdravím rodinu, Mě by zajímalo taky, mě to mrzí, jestli- mamko, mě to mrzí, já chci ty kelínky, vole, Každý z ústí. mamko, družíš mi, Snakey si pomalu. další, nebo... Jo, tak jo, to je Protože pravda, vlastně- vždycky tak Ty jdeš budeš kolem muset města zbýt, a jdeš do Mekáče, vole. Každopádně, A čekáš před těma dveřma a tohle jste před těma dveřma, kámo. tohle si otázka další, nebo jak posunem Dobrý, se jdeme si dát nějak, jeden Big jakože Mac. prostě zdravím rodinu, Mě by zajímalo taky, mě to mrzí, jestli- mamko, mě to mrzí, já chci ty kelínky, vole, družíš, mamko, družíš mi, Snakey si pomalu. Pomalu, 13 Snakey. let, v Azkabanu. Otázka moje zní, když jsi viděl V Azkabanu. a jak jsi vlastně Čau, radíme, zdar. podmanil tu show. No. Stejně jako Azkabanu. ty, když jsi byl na první tiskovce své, taky si ten celý duplex More, já ošálil jsem ale přijel do vašeho hotelu, more, já jsem přijel v A3, vole, on přijel, vole, já nevím, ty vole. Taxíkem. Takže Nevím, ty vole, jak moc tě mrzelo, že jsi na té Porsche tiskovce nebyl? 911. Já měl jsem, A3, Izo, to má každý. Proti A3, tak co? Co to je? Já ho mám jako, že tady... Salazar jsme rozdělili v zapomnění, ne v Azkabanu, vole. Můj fotr měl fotel. To je dobrý, jo. Mlátil mě. Táta tě Hodně mě mlátil. mlátil. OK. Hodně. To se dělám. A mám z Mě toho táta, psychiku. mě táta zase Mám z toho polival, psychiku, kámo. můj táta mě polival vodou ve Už to sprchování, přehrává. si koupil rybičky. Kámo, já a si oni myslím, mu že jako fakt posypali, prostě neudělal mrdlej v tom palici, prachy, kámo, tak to nás bude nějaká ta... To je prostě, když je přešlehneš, kámo, tak moc, kámo, už prostě Plnou přijde vodou, normálně, já jsem nikdy vole. nebrečel. Takže prostě, proto zpívám písničku Máma, jinak tati, Jako tady ten už je jako zazený, ten kamarád, tomu už to nic nedělá, jo? Tomuhle už to nic nedělá, na 100%. More, bráka jsem žral z řízek, vole, jsem na záku, vole. A tomuhle to Řekl, teprve, že se vole, mnou rozdělil, přitom to začíná nebyla šílet. packy, takový bomby dostal. kolik je bráchovi? Hodně, o 2 roky starší než já. Můj brácha je o 4 roky mladší, jmenuje se Petr. Krásný, ale... Jmenuje se Proč Petr. s těma rodinama ne, jdeme dál. Lesy. Snakey, co tvoje tréninky? Teďka, to se ještě nezmínilo, váš zápas je podle pravidel boxu, v malých rukavicích, MMA rukavicích. Je to rozdíl oproti předešlým tvým zápasům, kdy byly podle pravidel MMA. Co příprava? Je nějak uspůsobená? Trénuješ třeba s jinýma lidma, než to bylo na MMA? No, každopádně šel jsem do konceptu, jakoby do tohle, konkrétně do tohle zápasu, jakoby stylem a dá se říct, že i s tím nádechem, jakoby... Jakoby takhle, já bych, kamo, to jsou, S tím nádechem, jakoby animace. Oni jsou všichni úplně že našlehaný. že to dám prostě jako Rocky 4, vole. Ale s tím, vole, trošku, vole, že na to. Já jsem Rocky, vole. On je Ivan Drago, vole. Ale ten melír mám já, kámo. Ten melír mám já. A nakonec, frajer, přes nějaký média, jo, virtuální virtualita, vole. Virtuální Vole, virtualita. že to vypadá, že budu Apollo Creed, vole, který prostě... to bude mi další nickname, kámo, virtuální a virtualita. Já se držím těch vězných válek, já jsem Dark Vader a ty jsi můj syn. Jako já nevím, každopádně, mamko, zdravím tě, mám tě rád, jo, zdravím rodinu, Máme to na to- Lukáše, máme na to Steel Barbara, nekoukáme, no. ostříhal mě, opravdu mi tam udělal jakoby Ostříhal intro, mě. VRL 2 z PlayStationa, jakoby z jedničky, Ostříhal mě. 2002, plácnu, nevím. Jo. Co je, A vole? já nevím, jako, moje mladá, Jak si neboj se. More, hej, Musíme začít, už uděláme show, okay, nebudeme kecat k pičovi, jdeme do Pohodě, sebe. já dáme mám si ještě páku, pár otázek, než tu show děláte, tak si pojďme popovídat. Snake, si potřebuješ asi opravdu mikrofon, Dáme tak si tady páku? dojde k technické... Dáme páku, brácho. Kamo, tak tomu to najelo, kámo. Jako Tomu to najelo jak svině, ty jako já debile. jsem levák. Ale jako- Napravo mě, takhle, myslím, že to bude remíze, dáme si páku, budeme féroví. a Nejdřív tohle, no. hodíme si mincí, jakou rukou začneme, dáme si obě dvě ruce, budeme féroví, dáme si roh a pojeme pravou i levou, dáme si nové páč, ty vole. Dáme si tak, sedíme mít do šiltovku, dáme si páku, hodíme si mincí, já jsem levák, vyhraju na levou, ty mě dáš na pravou, bude to remíze, já to vidím. Já myslím, jako, že... Mám mokrý ruce, musím. Dobře, kurva! Dáme si páku, vole, pojďte se. A on se směje, kámo, ten už zlomil charakter, kámo, a tady ten charakter nemá, kámo, tady to je prostě all in, kámo, ten týpek to nepřehrává. Ale Snake už se směje, Sadíme se, kámo. kdo se sadí, že porazí obě dvě ruce. Dáme páku, můžeme? Vole, já dáme páku, vole. Ale kámo, Dáme jako páku, pojďme, Kocián, pojďme, vole, ten je dáme úplně v páku. prdeli, Ale vole. máme minci, se... Já, protože jsem starší, Ano. tak ti dávám jako mladší, si můžeš vybrat. Já nejsem Japonec, aby si mě respektoval. Konnichiwa! Jako, tu minci Já nejsem nehodím, Japonec, to aby si mě oddělej si. respektoval. Já, protože jsem starší, Ano. tak ti dávám jako mladší, si můžeš vybrat. Já nejsem Japonec, aby si mě respektoval. Konnichiwa! Jakou chceš, pane nebo orel? Danielson. Kámo, to je si- fakt insane, jinak- kámo. Prostě týpek je z mostu, kámo, No, to si musíš, řekni, pana orel, to tam prostě je může hned, kámo, ale tady severní to je, Čechy. ne? Pana nebo Orel? No jasně. Tak to jsem přeskočil, kamaráde. Pane nebo orel? Jakože... No má pana orel, víš co, tak jako... Dámy a pánové, toto je level, toto je level. Jako je tam Pana nebo orel? Pana nebo orel. Vybereš si pak ruku, když vyhraješ. Nevím, jako... No tak jako, já ti to vysvětlím. Vidíš tu díru, jo? Tak To ty už se se nechovej dělá, jako píča tak a jako- řekni pana nebo orel.
Tak podle mě jako kámo týpek to měl celou dobu v prdeli, kámo, a jenom se mu to rozpustilo, kámo. Vyhrál. Jak se to nedokážu Jakou vysvětlit. ruku? Takže si vyber ruku. Týpek pašoval, kámo, na Takhle. přes letadlo, kámo, pitlíkem mu to prasklo v prdeli, vole. Bomba, kámo. Máš obě dvě ruce, jako já jsem Teď teď je to na tobě. Pravá ruka. vyhrál si. Co jako? Vyber si. Ale to jasně, já jsem každopádně, počkej, bráško, něco mi nesedí. Počkej. Co, jako, že jsem silný? Počkej. Hej, jakože, to ne jakože za to zavání fízlem. Já, jakože já v rychlosti. Jako, mohl si tu páku dát, ne? To míčkem. Včerejška. Je prostě jednoduchá. Začal jsem trénovat teprve od včerejška. To? Jako, Jo, Co je? já nevím. Prostě třeba jedu, ty ne. Bacho, klid. Co dělá? Příprava je prostě v klidu, já jsem vám chtěl něco ukázat jako něco na stole. Ty připraven něco říct? Počkej, tady to je moje příprava, můžu? Napál mě, no, ze zádu, budeš frajer. To je moje příprava, tady to. Takže se připravuju prostě... Jak to skopnul na tructu? Počkej, tady to je moje příprava, můžu? Člověk Napál mě, no, ze machroval, zádu. člověk tomu nakopl metalku, frajer. vole, segalovku, čum, To je moje příprava, hele. tady to. Co je? Takže se připravuju prostě být zlej, no. Já byl celý život hodnej, víš co, pomáhal jsem dětem, malým holkám, který se nemohl píchat, protože byli pod zákonem a teď se prostě musím stát rváčem během chvíli. Takže se připravuju prostě být zlej, no. Já byl celý život hodnej, víš co, pomáhal jsem dětem, malým holkám, který se nemohl píchat, protože byli pod zákonem a teď se prostě musím stát rváčem během chvíli. Jak tvou přípravu narušují robotičtí ptáci? Robotický práci to nerušuju, když si dám moc. Tak vidím všude robotický ptáky, no. Je to pořád lepší, když by viděl prostě černý ptáky, ne? Ty jsi zmiňoval, že... že Jaký jsi v rámci ptáky? Robotický práci to nerušuju, když si dám moc. Tak vidím všude robotický ptáky, no. Je to pořád lepší, když by viděl prostě černý ptáky, ne? Ty jsi zmiňoval, že... že si v rámci přípravy Řekl právě nějaké černý? ty robotické ptáky, reprodrozdy takové. Víte co, tam jde o to, že prostě člověk, co je dlouho vzhůru, tak vlastně po nějakých, je to prostě taková studie, po 4 dnech ty odchází nejdřív sluch. Máš prostě halucinace, jdeš třeba ve městě a najednou slyšíš ve vchodě pojď sem, tam jdeš a tam nikdo není, je tam popelnice. Jo, potom prostě to... Tak to počkej, potom to je- druhá věc, To je dobrý info na moje točení režimu, ticho. odchází ti motorika. Začínáš se chovat prostě jako smažka, chodíš prostě, myslíš, že jdeš dobře a najednou už, bráško, máš něco, to už je 5. den, 6. den už jsi moc a vidíš robotický ptáky. Tak jsem si řekl, že to řeknu lidem, aby si viděli, aby si dali bacha, protože vlastně Karel Čapek vymyslel od doslova robota, naše robotický ptáky a já bydlím teď v Ruské ulici, což je vede Čapka, protože já miluju naší historii a miluju naše spisovatele, proto jsem prostě robotický pták. Ty jsi zmínil, nebo tě napadlo, že to vlastně mohlo být klidně, možná od policie, nějaký odposlech nebo kamery. Odposlechy? Nenapadlo ale tě takže třeba? jo. Počkej, Robotický pták, ne, vůbec. Snakese? Ne, to jsme se ještě neznali se Snakesem. Já jsem prostě strašně rád, jako, že ho vidím prostě konečně naživo, protože když jsem tady přišel na ten, jak se to jmenuje, Trash Talk, nebo Before the Clash. ne, ještě předtím, to, Stray Down. Stare down. To bylo takový, že... Jaký Stray Down? Ne, ještě předtím, to, Stray Down. Straight down. To bylo takový, že když jsme hráli, no má, jsem se u toho smál, že jsme hráli jako sálovou kopanou. Tam prostě jenom cvičky. No, a jako těším se prostě na to, že se do mě bouchne, protože on, když jsem viděl ty zápasy, to je takový já jsem šlehač, viděl kámo. 2, ten třetí si nechci pustit zatím, protože bych mohl dostat strach, jako mě stačí 2 díly. A respektuju ti, že si prostě šel s větším soupeřem a že vydržíš ránu. Kámo, ti přísahám, ten Snakes absolutně nerozumí ani jedno jediné slovo. Čem na něj? Že já ti budu muset prostě klasicky dávat jako na, jak se to jmenuje, dávat O, nebo mu rozumíš moc dobře. dávat ti prostě na břicho, na to tvoje břicho, který nemůžeš, dávej si bacha, prostě všechno budu dávat na spodky, všechno si bacha na budu Alexa dávat Zacha. spodku. Protože na hlavu to vydržíš hodně, to čumím, to je respekt. Snakesy, tobě jasně. ani nemusím otázku pokládat. Kámo, řekněte, kámo, ten dám si lesy. prostor. Ano, každopádně... To je fakt mák, jakože. Já chci říct to podstatný. Za první poprosím režii, aby mi dala vodu, protože jsem si dal jakoby s kámošema zelí, jo. A mám suchý rty, napil bych se dal jsem si vodu. a já chci prostě trošku se vzhledět v tom, co dělám, takže to prostě pobírám jako z jiný stránky, more, jo. Klid, Bláško. Jo, v klidu. Ty jsi říkal, zpomal Jo. jsem, víš co. Takže já každopádně mám konečně soupeře,
po 4 letech mám soupeře, Jak mluví ten Snake za jednou, jak mluví? který prostě, stojí. ano, takže prostě tady nechci jako dělat nějaký jakože hypy, vole, já myslím, že co se týče tohohle, jakože extrému, vole, tak každopádně, my z České republiky, neboj se, já to počkej, my z České republiky se stává Davičonka a Datel, Nídi, jo, takže to je vrchol, mole, tam už neuděláš nic, to je strop. Taky jsem to říkal, ale můžeš si ukázat. Co tam dělá? Takhle, jakoby, víš, robotickýho, jakoby. Hej, já si ho nedělal, Komu? kámo. Já, protože tam bylo to, že přijde gala večer a my jsme tak nějak stejně jakože tam tasil, vole. temperamentní. A já si říkám, ty Už vole, jsme kámoši, víš, tě se objevíme, budeme se líbat. jo, já jsem neskáný, bráško. Já to chci autorita, za první lunety, kámo, víš co. A já třeba si moje máma, víš co, já to nevím, je to prostě to, ale kámo, ať si můj lék, vole, nebo ať tady tyhle ty bomby, vole, tak tady ta písnička je Kámo, raketa. A já nemůžu, co dělá vole, tam? tady, vole, víš co, Já mu jako, nebudu, show business. neudělám to prostě, já nemůžu útočit, když mluví Jo? na lidi, musí stát proti A mě. každopádně frér, Férovej, pojď se vidím, že má pokoru. A to je dáme si frér. páku, já nebudu prostě mát, Já pojď. chci, Normálně, to chci. rovně. Kámo, tak tady do téhle pyramidy už chybí jenom Tyler Darden, kamaráde. A ti přísám, to by se spolu mohli bavit, kamaráde, celý rok v kuse a nezavřeli by hubu, vole. Jakoby. je zápas, kde se ukáže. A já si to dám podle svého gusta, že mám... Hej, že mám soupeře. Ale mluví prostě na lidi, počkej trochu dál, že tady, Ne, to nechte, tady ne, jo. Tak. Takže Vidíte musím být co? takhle, jo. Vzácný, Ale kámo. nechci sem, protože to už jsem docela dost, jako. Vodu Já nejedu. myslím, že na Sternownu ještě čas, já tady mám spoustu otázek. Kámo, Ok, co jdeme, to dobrá, je? dobrá, no. Všichni říkáte nějaký bačky, my jsme Dej se si, mám normálně otázky zamluvili na do sebe. tebe. Co dieta, jestli stále se... Jak jde životospráva a zhazování váhy? Co dělá ten kocián? Takže ba je taková, že v životě Kámo, je tomu vždycky to najelo bajka strašně. a já jsem rád hlavně za Clash of the Stars, Všichni jsou smutný, což je každopádně, teďka jsem viděl McGregora v prestižní soutěži, v té nejvyšší vrcholové soutěži ve vesmíru jsem viděl McGregora. Vstoupil prostě přímo do klece a jenom já viděl sebe. Říkám, more, a já mám kotník prostě v prdeli a užívám si toho kopa. Co má prdeli? More, a já mám kotník prostě v prdeli Kotník, a okej. užívám si toho kopačky, tady to a hlavně bavíte mě, mám Co to ten rád kocián, a kámo? hlavně víte proč? Tohle to jako, že víte co, můžu si dovolit prostě mít atypický jakoby prostě before, když mám atypického Ty bych soupeře. jsem zahrabal jak Rek'Sai, ty debelečům. Víte mě, mám to No, rád Rex je na gangu, a hlavně vole, víte čum. proč? Tohle to jako, že víte co, můžu si dovolit prostě mít atypický jakoby prostě before, když mám atypického soupeře a já si užívám prostě ten zápas prostě. Hlavně, počkej, brzy brát. Lidi brácho zatím, ty keci mě nebaví. Kámo, hraješ Lísina, první minuta a čekáš, kámo, u Turety, prostě až CTRL trojku, kámo, Jo, emotky nebavte to. čum. No pojďme si trošku, Počkej, brzy brát. lidi brácho zatím, ty keci mě nebaví. Vojtel Lísen, kámo, Nebavte to, emotky. No pojďme si trošku víc, páku si nechtěl, dáme si soutěž kliku, něco prostě, aby jsme ukázali, když vodáč čeká nějakou bitku, tak mi dej aspoň tak pičo. Ty krávo. Tak mi aspoň Tak ty facku. pičo. Pojď. Já myslím, že... Páně. Já říkám od začátku, že co vám říkám, takhle vám to říkám. Takže tak. OK. Nexi, tentokrát Co? Já říkám od začátku, že co vám říkám, takhle vám to říkám. Takže tak. OK. Nexi, tentokrát si favorit. Děkuju. Láskaři ti věří. Ano. Máš Kolik má kurz? kurz na tebe dneska na To já to beru prostě jako, že prostě jako UFCčko prostě na PlayStationu a já se tím bavím prostě. To je moje úchylka, takhle to máte. Já vás sbírám jako Pokémony. Vy moji fanoušci, vy jste moji Pokémoni. Já jsem ninja, já to jsem prostě ninja, beru brácho, jako pojď. UFC na PlayStationu. More, Co dělá Akali, vole? myslíš, že mám suspenzor Venom jenom tak? Že mám suspenzor Venom jenom tak? Já myslím, že ne. Martine, Ninjo, Já jsem ninja. na tebe kurz Ne, přáně, počkej, bráško, ten mi povídáku, bráško. Kámo, co to je, vole? Bylo víc, jako já jsem outsider, že jsem tady poprvé, jako víc co, tady Já bylo si to fakt užiju jako doby ten ve zápas, fakt si to 47, užiju. doby ve Trénu, more, trénu. To je dobře. Víš co? Až jde ve finále, ironie, že pravidla v boxu. Takže bacha. Já, more, já nebudu Apollo Creed. Já nebudu Apollo Creed. Kámo, ano, to je moje botlinka, kámo, každou hru, vole, to je moje botlinka. A absolutně si nerozumějí spolu. Já ne. A jestli jo, tak To je prostě support se jí dopředu, vole, a deck, který se jí vzadu. jsem za to rád.
Pak je na boxu, no, ne, pohodě, brácho. Martine, co ty na to? Na to, že jsi outsider? Já si strašně vážím toho, že prostě má ke mně respekt, protože já jsem myslel, že pro mě půjde jako na tom straight downu, ale jde o to, že prostě já si fakt chci zaboxovat. Když jsi viděl jeho zápasy a víš, Jo, jak ty jeho sám zápas boxuješ, je dobrý. Vnímáš se ty sám jako favorit? Sám. No takhle, kdybych si vnímal jako favorit, tak to je pícha, co předchází pád a to ti vždycky zlomí vás. Takže já počkám, co ukáže, zabalím se a uvidíme prostě, co bude dál. Vyzdvihává své předpoklady, ukazuje mi své zkušenosti ze showbiznisu, když jsem byl malej, viděl jsem plakáty, ty vole, říkám hezky kluci, hezky zpívaj, pak říkám ty vole, jakože to trošku u mě bylo, že nejdřív jsem poznal Lunatic a pak Backstreet Boys a já celou dobu říkám, Get down and move it all around. jako říkám upřímně tady tohleto a já každopádně Frér si to užívá, já jsem rád, protože já jsem málem skončil v blázinci, ty vole. Já co mám pocit, tak Málem. prostě jel trošku jakože, O kousek, ale. jakože si dal prostě nějaký spaní prostě ve své kariéře. Čau. Už to začíná být, Jo. Takže tady právě legenda, to je právě to, co tady hlavně oslavuju, jo. Co vám říkám? Co vám říkám? Jak bych napal ho, už je konečně čas, konečně čas, pojď. Ale jako, ale zatím to, ale prostě zatím, ale bacha, je to s Vítkou, vole. Ne jako, hele, jsem v mým býváku. Takže Kamoš, řekl něco smysluplný ten Snake za poslední půl hodinu. Johnnyho, ten prostě už dal ten limit s Pablem, tam už nejde víc. Bizar, v tom případě, Kámo, on je jak děcko, kámo, on je tak 8, kámo, přísám ti, to čemu to Voldemorta, vole. v případě, že se začne prostě v Clashi prostě odehrávat to, že to začne nabývat na takovým prostě, Viděl jsi Batmana? takovýmhle konceptu logiky nebo intelektu. Takhle si prostě bych viděl prostě budoucnost novodobých tiskovek. Viděl jsi Batman? No to je jedno, já prostě teďka vám říkám, že prostě vám ten suspenzor venu, protože vidím prostě ty fréry jsou na Kámo, co dělá? Nexi, a co tvoje budoucnost? Co třeba další nějaký zápas? Ty jsi měl původně zápasy s Markem Podnikatelem, zajímá tě ten zápas stále? Tak každopádně s Markem Podnikatelem měl jsem uzavřenou spolu, už to vypadalo na Baldwin, oficiální vole. jakoby štíru, místo toho jsem Ty vyfasoval. vole, pořád mluvíš, pojď si něco dělat, páku nebo nějakou zábavu, ty vole, já se nudím More, normálně. já tady nejsem týden, abych teď dělal reklamu, More, No, to je fakt. já tady potřebuji si ty vole urovnat, vole, svůj sen, vole, nebo ale jak to mám říct, vole? OK, jak chceš. Organizaci, která si stojí za svým vývojem, jako Mercedes. Já se nudím, vole. Hele, hej, vole, on mě strapňuje, ty vole. Asi má ego až na půdu, ty vole. Kámo, je můj prostě, je můj 8 prostě. Zdravím, rodinu, každopádně chtěl jsem říct, Nebojte že... se, víte co, já jsem pojištěnej. Chtěl jsem říct, že každopádně Já jsem pojištěnej. Tak mohli bychom začít tím, že to celá zvedá Kádři provokujou a taky jsem jakoby v testu. Kámo, to prostě, když je 5 let a dej za mámou kamaráde do toho. Mami, podívej se, co umím, hele. Víte co, já jsem pojištěnej. Chtěl jsem říct, že každopádně tady mě Tak mohli bychom začít tím, že to celá zvedá Ok, co umím. provokujou a taky jsem jakoby v testu nějakého sledníky a Co dělá? můj soupeř, Lesy už to nedává, čemu Lesy láme charakter. myslím, že adekvátní zkouška pro to, abych se posunul dál. Tak mám jako na vysokou. Pokud se, Martine, ty posuneš dál, zajímá tě třeba po Snakesovi nějaký další Všichni těch vlačků, všichni těch vlačků, podívej se tady, kolik je lidí. Já to spočítám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, hustě selek. 13, 15, 16, 17, ale zase se mi neutočili, když já jsem něco dělal, takže bacha. Je tady 35 lidí, kdo by chtěl páku nebo rvačku? Už to ukončíme. Páka, kdo chce páku? Zazve teď? Nikdo? Kdo chce rvačku? Jdeme na to, pojď. Já ti věřil, ty brzko. Počkej, já jsem se postavil rovně. Já jsem neutočil ze zádu. To bylo v klidu. Takže? Klidu jako Na rváčku máte ještě čas. já jsem začal normálně jako v klidu, ne? Příští víkend vás čeká zápas. Ale vy mi nerozumíte, já nemůžu teďka konfrontaci. More, já potřebuji ukošírovat svůj vztah Když si mluv tátovi. Já to chápu, jako Dark Way. s tou firmou, vole, to. Co to dělá obličej? Když si mluv tátovi. Já to chápu, jako Dark Way. S tou firmou, vole, to, co dělá tady tenhle podnik. Já potřebuji něco
Splňující sen. Jednou jsem četl takový komentář, že největší bitka mezi námi byla, kdyby někdo dal prej do klece piko, že bychom se o to poprali. Tak nevím, jestli to je pravda. Já takovou neberu už 4 dny, jak si to bude kamarádem. Já to konto napiju se, něco řeknu a možná ti napálím jako. Tady, já 4 si dny. napálíš, co bys jako tady dělal. Já se taky napálím, podívej se, tady jsem se napálil, víš co. Já jsem z Mostu, brácho, můžeme jít tady nad tím smělem, ale jsou koukaj nás děti, takže pak už si odmí, soutěž klikák taky, můžeme prostě až vyhadnout. Ano, to je koci na zoletiku. Máme někdo už Já vyhadnout. každopádně jsem prosím vás rád. Můj Když jsi měl naposled, kámo, 4 dny jsem naposled. super tady prostě si dělá reklamu, já mu nechci prostě tady jaký konfrontace, vole, jakože No, co Lunetik to, já mi bude nevím, kámo, koho víte chceš sledovat. co, moje segra, More, já ti nelezu do prdele, kámo. Já taky nelezu. Já ti nelezu do prdele, takže prostě si mým obejváků, kámo, Jsem, pořád. jo? Takže prostě dáváš to dobře. Zatím jakože spíš bruslíš, jo? Ne bruslí, ale bruslíš. Já jsem rád, Ne, jakože, se těším. Dobře, pánové, Takže- posuneme no. se k otázkám z Instagramu. Tím, že vás tady mám pouze Kámo, jako, až tam bude to volat, to co je jako... 2, tak mám pro každého z vás 5 otázek. Budu se snažit dávat rychle na střídačku, Okay. ať to odsejpá. Jdeme na to. Rychle. První jsem tak strašný. to bude hodně Takže rychlý. první? Vlastně. Dobře. Martine, jaký je tvůj body count? Co to je? To znamená, s kolika dívkama, ženama už si... Tak to je tak 2 miliony, vole. Já jsem to říkal jako, je to jako levisky. Kolik mají číslo levis? 515, ne? Jaký levisky? Hej, to jako číslo levisek, no. Měl jsem to štěstí. každopádně, počkej. Ale to byly sami rychlovky. Počkejte. Já jsem 4krát zamilovaný. Měl jsem prostě 4 lásky. Mám a zkušenost levisky 515. se Zarou. 515, žádná fléžina. Je to prostě dneska nepřijatelný, protože v 90kách nebyly prezervativy ani Viagry, Já dneska každý nechápu. píchá za peníze a teďka to lidi dělají z lásky. Prostě byla lepší doba. Chodil jsem na diskotéky, kde byla koule, pil se rum s kolou nebo víno s kolou za 30 korun a dneska si každý hraje na fréra. Kolik mám holek? Můžu mít jenom jednu a budu frér. Nemusím mít 1000. Snakesy, první otázka na tebe. Jak se má Petra Kvitová? Tak Petra Kvitová. To je jeho láska. Vysoko. Zabil tě. Hej. Bonduel. Bonduel. More, mě to je jedno. Já jsem hlavně rád. Dobře. Bondu. Nějaká propaganda, dobře, reklama. Frér tady ukázal prostě, víš co, že prostě Luneťák, vole, jde na nějaký organizace, bude představte si nějakého zpěváku, vole, nějaký, vole, vole, 4 miliony, vole, 15 milionů kun, to chce, vole, tady to Kam zmizel? Luneťák, vole, jde na nějaký organizace, bude představte si nějakého zpěváku, vole, nějaký, vole, vole, 4 miliony, vole, 15 milionů kun, to chce, vole, tady to přijde do mého obýváku, vole, a já tady budu úplně tady tohleto, more, víš co, že má nějaký jakože nebo jakože spí a prostě, že se vrátí ke kariéře a že prostě nějaký barbituráty, vole, tady tohle, každý prostě na tohleto, nějaký tohleto neříkám a každopádně, že má nějaký, hej, že mám nějaký prostě jakože progres nebo takhle. Ty máš Nike, jo? Já prostě, každopádně ukazuju, hej, Pojďme něco dělat, ty vole. ukazuju, hej. Pojďme něco dělat, ty vole. Kluci, dobrý, pojďte, nechte si to na stare down. Hej, já mám Ty nás takový čeká a posuneme se dál. Ano, lesy, poslouchám, ano, lesy. Díky moc velký za suba, 3 měsíce, bro. Ty jsi tady nejdýl, bro. Díky moc. Otázka, Martine, na tebe. Jaké Ano. máš vztahy se zbytkem Lunetiku? A myslíš si, že ti fandí v tomto zápase? Nevím, No, za roky, vole. každý To jinak, to my jsme je. spolu dlouho nemluvili, protože jsem udělal spoustu chyb a nechci tady vytahovat prostě na Mě by zajímalo, kde má prachy, kámo, počkej, bude prachy, kámo, neříkej mi, že 20 let, kámo, mu ten Lunetik našetřil tolik, kámo, to ani nevěřím. rodinný prádlo, protože to nikoho nezajímá, ve smyslu to zajímá Co děláš? prostě Before jenom, declaration? starý lidi a matky samoživitelky. Hej, žralok, more čelisti, jednička ruka, hej, more viděl jedničku čelisti, ten vrtulník byl v píči, já když viděl ten vrtulník, kámo, ten vrtulník se potápěl, Nemůžu byl v točit ze zádu, nikdy to píči, neudělal. vole, mě bylo 12 let To nedělám. a vrtulník, Neproti vole, mě šel do nemůžu najít píči, zautočit. čelisti jednička, já šel do Mrtka. píči a Jenom takže tak, jenom zepředu. ty Snakesy, píčo, hej, druhá kámo. otázka na tebe. Snakesy, To jsou frustrace, ale já si to užívám, protože vidím ten, jakoby přelom v mým životě. Hej, ty píčo. Ty máš drogy, brácho, vole, Snakesy, musíte mám na to. tebe druhou otázku. Hej, Jak to je Ty píčo, no pojď. to je s Gerildou?
Geroldo, jako co, jako zvolí výkon? Pokládám, že Kde máš vodku? jde od tvou Hej, dejte mi taky někdo vodku, ty vole. Ještě jednou. Ty vole, frajer, tam já najdu vodu, já si polejvám vodu, to se nepolejváš. Každopádně, Prosím vás, dejte mi někdo vodku, jako to bylo férový, tam má vodku. Barbara, Lukáše, Ty kráso. který každopádně Proto to na je mě neleje. fér. Proto to na Lukáš mě neleje, Barbara, moje udělal vodka. by tady prostě Ti praskne hlava, kámo, dřív než jim. intro, Verily 2, já jsem z toho v píči, miluju ho, možná ho miluju. No píček, já jsem někoho zbudil, kámo, kurva, vole. Verily 2, A co dělá já ten jsem z toho debil? v píči, miluju ho, možná ho miluju. třetí Hej, otázka, nechci- Martine, na tebe. Bičo. Kdy konečně vydáš nové album? Ještě jednou, kdo, já nebo No, tak jako album, jako já mám album Známek, album Motýlu, ale ne, někdo, dáš mi já prostor. prostě mám písničku, já bych chtěl 22. června všechny prostě pozvat do Ostravské arény, tam se nikdo nedostane, tak prostě ať kouká na preview, protože tam představím novou písničku, budem party, bude pařit, bude Snakes, bude party, bude Snakes a takhle hovna jedu prostě, no. Co dělá ten Snakes, vole? Promiňte, jakoby. Třetí otázka na tebe. Jaká je podle tebe ideální žena? Já žena. Jako žena, no. No já myslím, že ideální žena, já podle mě Za 2000 ideální žena, za dvojku. Samozřejmě Tak prachy. evra na kráně, Ideální žena za dvojku, ne? jasně, takže každopádně, já si myslím, že každý prostě, nevím no, ideální Kámo, to je žena šílenost, kámo, co tady sleduju dřív, kámo, já úplně výplach mozku z toho. Hej, a ty mě neser, vole. Já ukážu, že to je můj obyvatel. A kam on furt mluví ten Snakes, jako? Hej, počkej, zkusím se efekty, hej. No ale si ty vole, já potřebuji podpořit zdravě svý sponzory, prosím vás sponzoři, ještě mi chybí 15 tisíc a potřebuji jakože zaplatit Vodafone. Mám pro každého z vás ještě dvě otázky. Moje mladá, Já fečku poprosím je, já režii se o omlouvám, umístění našel jsem si telefonního fečačku. čísla dolů na Našel jsem si Peťa. Vážně. dvě otázky. Moje mladá, Já fečku poprosím je, já režii se o omlouvám, umístění našel jsem si telefonního fečačku, čísla dolů na pásek. její Brzo budu zvedat fečačku telefony a budete a moci já otázky pokládat potřebuji přímo do živého 15 vysílání. na Vodafone. Jo? Jako Lesy je fakt král, vole. Příjemný let. Hele, já klidně budu dát Čtvrtá prostor. otázka na tebe. Hej, počkej. Jaká je Jdem na půl, ne, brácho? Jaká je ideální žena podle tebe? Ideální žena je ta, která tě To má je, ráda. teďka mi tady ukázal, jaký tady bude mluvit o 15. Moje ideální žena pro mě je ta, která prostě s tebou stojí, i když se ti nedaří, která, jako moje máma. Ideální žena, takovou bych chtěl, jako je moje máma. Ale chtěl bys to jako, abych měl jako nástupovku. Jsi moje máma. Ne, to nedělej, brácho. Hej, já neprovokuju. To nedělej, to je trapný. Já jako. nejsem Erik Lindros, vole, já nehraju hokej. Já taky nebudu mámu, jako je tady sázka, jsem slyšel, že tady je sázka, že když prej vyhraju, jako, ale bacha, já nevím, jestli vyhraju, ale že když zaspívám mámu, je tam kurz 5, brácha mi volal, že by na to dal pade, ale on je tam jenom 5000 jako max, takže když dám jako, že vyhraju, zaspívám mámu, tak je tam kurz 6, takže to je 30 doma, no, ale já to musím sadit přes nějaký jiný lidi, ne? Takže prostě takové věci já nebudu, prostě, ať se ta Fortuna prostě pošle, takové věci já nebudu dělat prostě takové věci, že bych zpíval prostě mámu pro peníze. Já se mám svůj No. A teď okamžitě sežente někoho, kdo zná toho Kociána, kámo. A řekněte, jestli to zaspívá nebo ne, kámo. A jdeme bohatnout, chlapi, vole. mámu neprodám ani za 30 000, ani za 5. Nebudu zpívat mámu. Jenom abyste to věděli, stáhněte ten kurz. Hej, dobře, ty vole, dobře, chápu, ty vole, děláš si na to licenci, ty vole, jakože Ale kámo, jeho kámoši ho do toho dotlačej, kámo. Já ti říkám, jeho tam dotlačej, kámo. Jebe ti, vole. Erko, vole, chápu, vole, jo, stojíš za svým výzkumem, dobře, každopádně já ti to neberu, ukázal si svoji reklamu, já ukazuju fanouškům, že podporujte mě, protože udělám něco fenomenálního. Já mám v plánu spojit UFC v Clash of the Stars. Kdybyste věděli, počkej, brášky, to je můj koncept, jo? Hej, já jsem nahypovaný a já ti říkám, že mám v plánu... Já jdu na záchod, nevadí kuci, tak ti to pokecám, jo, já se vrátím hned, nemůžu? Hele, ty si jedeš svoje, vole, ukazuješ, že máš, vole, 15 milionů fanoušků. Já nevím, kolik má fanoušků, já jsem hodně lidí zradil, jako. Vole, máš pák, sekelničky, chtěl si něco dát páku, vole, já chtěl jsem si dát mrdám, vole, páku, tvojí vole. promiskuitu a já každopádně Co to tričko? si jedu za svým,
podpořím, já jsem rád, že vlastně fanoušci byli ti, kteří odstartovali moji slávu, jako, ne, bez prdele, to nejde o to, jako vole, že... Víš, že sláva pomí tráva, lepší je prostě pravda než sláva. Sláva Já prostě, dneska je, zítra není, jako na slavu se vyser, brácho. Idiot, vole, ty jsi Asi jo. v 15 měl, vole, Ne. měli jako 100 000, vole. V 21 letech, já jsem si všechno vybudoval sám, mama byla sama, vole, my jsme byli 3 děti, Dobrý, takže mě jako tak nemůžeš říkat, já jsem idiot. chápu. Vůbec tady to ne... Já chápu. Co dělá? A jako co děláš? Já se teď dělám jako ninju, protože už mě to přestává tady bavit. Ne? To mě hypuje. Ta otázka na tebe. Počkej. Kromě kotoulu taky hvězdu? Já každopádně jsem rád, protože dobře přiznávám. Co měl tam jsem dělal, úraz, taky šel hrát. takže jsem s kotníkem, Jako takže Kennen. normálně jakože, jako Co kdyby dělá? způsobila jakože nějaká vrcholová, to je idiot. Každopádně jo, nějaká síla, já... Jsou kluky z Chebu. Hej, tak mě Já napálíš, tak jako o každopádně- něčem, jako tak mě napálí, no. Jak Ne, to no nějaký mám- sport, ty vole. Cítím úraz, cítím 8. díl, 8. turnaj, more. To není, vole, zajíbaců, vole, v Tekenu, vole. Kamo, ten Snakes tam má jako vlastní pořad, nebo co, kamo? Ten Miller, kamo, už třeba 100 let. Jakože 8. díl, vole, secky, vole. Ty Já vole, ani nevím, moje co. Já ti biju i slepej, nevadí? To bylo trápný. Lisin. Každopádně, hej, Lisin. bacha, zajbaců, vole, 8. díl turnamentu Clash of the Stars. A já v tom viděl prostě Jako tohle je můj jungler, jsem se ptal, can I jungle? Jo, tak běž. propojení nějaký smysl, ty vole. Hej. Martine, poslední otázka na tebe, než se posuneme k telefonním hovorům. Nebojíš se tajemné komnaty Snakese? Co to je? On tam zavírá, otvírá lidi, je vlastně pánem té tajemné komnaty. Hej, počkej. Hej, já potřebuji 2 minuty, abych, počkej, oba dva vás OK, 120, Hej, 119. vidíš to? Je v obejváku, víš co? Počítám. já jsem- Jakoby, že ty seš v obejváku, my jsme 2 obejváku, že jo, prostě. Takže, a děkuju, jo, vlastně já vím, pak udělám kafe, tady to, dobrý, jo. Takže, hele, takže každopádně ti říkám, že já si prostě jenom akorát, jakože takovej nějaký přelom prostě v zápase a v nějaký, prostě, protože mám plán, prostě Venom, ty vole, jo, a já to mám rád, prostě najednou, já chápu svůj osud. Já prostě, Každý ten lesy. líbí se mi můj sport, Co to využiju lesy? to, že mám tu šanci a líbí se mi to. Já děkuju fanouškům, že každopádně Říkali jsme víc, víš? jste hrdinové pro mě. Jste hrdinové, já zdravím svoji rodinu, každopádně zdravím Norimberg, jako nebo Norimbergskou smlouvu, jo? Nebo, já bych si vzpomněl, počkej, jen tak jakože, to je obraz, hele, ty tady ješ prostě jakože svých 15 bilionů holek, nebo takhle. Ne, to a já, ne, zase pozor. tak Já nebudu útočit na tebe Dobře, ze zádu, abych posuneme se k normálně telefonním klasiku. hovoru. Snakesy, pojď na místo. mi není dobře, jdeme si počkejte, zvednout prosím vás, volající. voda, není mi dobře, fakt mi není dobře. More, já tady nebudu dělat brikule, tady to, počkej, jdeš frajere. Já tady nebudu dělat brikule. Já jsem si dneska řekl, že to prostě provedu světsky a prostě vysvětlím, jak se věci mají. Já, To furt emotuje, mým kámo. životě je změna a já... to Máme musím tady telefonní hovory, pojď zpátky na místo a jdeme si je poslechnout. Jdeme na první z nich. More, Píčo, já kámo. potřebuji- Halo, slyšíme se? Vidíš, že nějaký násilí, ale taky bychom mohli být u Jak se jmenuješ a odkud voláš? Pojď, moment, ticho. Radek z Poděbrad. Výborně, Radku, na koho máš otázku? Snakesy, pojď na místo, prosím tě. Mám otázku na oba dva, já bych se chtěl zeptat kluků na čem Snakesy, Já si zadní umím, kameře, co mi pojď. říct. Jo, Já si umím, co mi říct. Radku, je to jednoduchý. Já jsem dneska si dal prostě 2 paňáky vodky, měl jsem trénink a jedu z podstaty, prostě mám rád zábavu. Jako kdybych ti řekl, na něčem jedu, tak je to propagace, ne? Nebuď úplně blázen, ne? Jo, tak jenom, že to vypadá dobře, no. Ale tak mu aspoň napal Snakesovi. Ne, to zase jako napál, jako. Já čekám, Tak to je defaultní topař, kamaráde. Tak to je můj defaultní topař, kámo. By far, vole. Když ho vypingu, čum, ne? Tohle je můj top, když ho vypingu, čum. trénink a jedu z podstaty, prostě mám rád zábavu. Jako A tak- kdybych ti tak řekl, na něčem pinguješ, jedu, tak vole, je to Tome. propagace, ne? Nebuď úplně A už blázen. se ne? nasral, vole. Jo, tak jenom, že to vypadá dobře, no. Ale tak mu aspoň napal Snakesovi. Ne, to zase jako napál, jako. Já čekám, až zautočí, já jsem A takovej. co dělá? Já nelžu. Hej, odděláš ho. Hej, dobrý, děláme tady prostě... Dobře, děkujeme za telefonát, měj se hezky, ahoj. Tady tenhle B4 je prostě přelomový. Každopádně B4 je o tom, kdybyste věděli, známka intelektu, B4 je o tom, abyste se poznali. Takže já to prostě pobral, protože
dobře, našel jsem si právničku, jo, soudník jakože dělá na soudě, tak prostě Jo, fakt? zasvětila do intelektu, že počkej, že mě zastupuje. Na Tak prostě, okresním jo, čemu? zasvětila do intelektu, že počkej, že mě zastupuje. Takže ten koncept je prostě takový bude mladá, šéf, kámo. je právnička, takže já prostě mi řekla svým intelektem, hej, nedělej fréra, počkej, jak to volám, hej, ty jsi zachytal, hej, počkej, takže moje mladá je slovenská právnička, hej, to vyplo. počkej, dej mi 10 vteřin. Kámo. Takže moje mladá Tenhle si absolutně nechápe, co se děje, Do vole. kopce. a počkej, Máš nevýhodu, bacha na to. slovenská právnička, její 22,5. Slovenská právnička jmenuje se Sisi Norenová. Každopádně se pak jako rozvedla. Kámo, ty měl Jdeme na dalšího infarkt. volajícího. Co tam emotuje Ahoj, zas? slyšíme se? Slyšíme se. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Ty. Jirka z Prahy. Ahoj Jirko. Ahoj Jirko, na Já koho mám máš otázku? trenéra Jirku, já mám rád všechny George Na Michaely. tebe, Tomáši. Hezky. Ano, poslouchám tě. Zeptám se, děláte nějaký testy na drogy před těma zápasama? Ne, neděláme. Myslím si, že nikomu by nepomohlo, kdyby tam pod vlivem šel, takže myslím, že bojovníci jsou dost odpovědní na to, aby se toho vyvarovali. Že teď mi to jako momentálně nepřijde, jako že by byli v normálním stavu oba dva, jako že jsou světý až... No, Jirko, jsou Jirko, ty rozjetí. pracuješ na poště nebo co děláš? To je moje práce, já tady bavím lidi, vole, tak jdi do piči. Uzerante. Oba dva, jako... Ty pracuješ na poště. No, Jirko, jsou ty rozjetí. pracuješ na poště nebo co děláš? To je moje práce, já tady bavím lidi, vole, tak jdi do piči. Uzerante. Taký keci, jestli jsem city nebo někoho to zajímá, ty vole, lidi umírají ve válce, ty vole, nikdo nemá což rád, děti nemají tušky, vole, do školy a ty tady řešíš, jestli my dva jsme světý, ty vole, tvůj život je o tom, jestli já jsem světý, ty vole. Každopádně Pičovina, ne, můžete úplně. být svědkem. Děti nemají tušky do škol. Jakože... Promiň, Jirko, já tě neznám, neřeš to. Byl jsi se zeptat něco lepšího? Můžu se zeptat já tebe? No, Řekneš mi pravdu, jako máš velkýho. no, teplej asi, vej. Jo, jsem, to vidíš, ne? No, dobrý. Dobrý, Jirko, čau, dobrý, máš na Tomáše. Jsi hodnej, že jsi to volal, sorry. Tohle není Meduza. Tohle to mi přijde jako... Jo, tohle to mi přijde jako by... Člověk teďka kouká. Já nejsem teplej, vole. I děti. Děti na to koukají, protože prostě vole, mají rodiče, kteří na to povolí koukat, jako. Nemůžeš prostě takhle mluvit, jako víš, buď v klidu, prostě tady to je zábava, vole, jestli to prostě také... Jo, je to jo. Jestli to není zábavný, tak sorry, jako. Pojďme už. Tomáši, ahoj. Pojďme už. Děkujeme, Díky, děkujeme, hezky, ahoj. Odslyším, Já budu snažím souhlasit, ty vole. Jak máš velkýho? Tak, jdeme rovnou na další. Dobře, reakce. Už je to tady, dobře, ale- Ahoj, reakce. slyšíme se? Halo, slyšíme se, čau Lesi. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Já jsem Michal z Havířova, chtěl bych pozdravit zase Mikyho, jako každý before. A chtěl bych se zeptat toho zpěváka z toho Lunetiku. Ano, děkuju. Ano, Martin, Což na poslouchá poště. tě. Jak máš velkýho? Bazu. Já bych se chtěl zeptat, jakou má taktiku na zápas proti Snakesovi? Mám taktiku takovou, že na začátku se na mě vysype, já se prostě budu hlídat, abych se prostě bránil a pak pojedu na dech. Prostě pojedu Ten Galio skin, ne? Gatekeeper, čum? na jeho fyzičku, protože podle toho, jaký má prostě Milana, tak nebude mít fyzičku do třetího kola, já jo. Jasný, no, tak to chápu. A chtěl bych ti pochválit tělo, ty vole, na to, jaký jsi jako jiný, tak máš dobrý tělo. Děkuju, A chtěl bych 47, se bráško, zeptat, víš co. Kdy jsi naposledy střelil? Hele, takhle naposled si tady to vidíte, ne? Počkej, můžu, jako snad si ne, já nebudeš na mě útočit teď, než budu ukazovat, jako, hej, on je takovej, takže to mi dělá sestřička, protože mi brali krev, jestli nemám žloutenku, to je vidět, prostě tam mám modřinu. Já nebudu, já si hlídám rok, prostě jsem si naposled střelil, já ti řeknu přesně, 14. února, ve 14 hodin, ve 14 Dobře, hodin. já děkuju tady panu Kociánovi, počkej, bráško. Dobře, vypršel ti limit, bráško. Snakese, máš tady otázku? Počkej. Máme tady otázku pro Pavlíku, tebe. Krásný. Pavlíku, klidu, pojď. Pičo, dobře, ty vole, limit. Ale dobře, dáme pak, já vám pak Král. počkej. On ti fandí, on ti Dobře, fandí. ale mluv, Pojď, Pavlík, máš tady Pavlíku, super, to. počkej, domluv. Ano, posloucháme tě. Snakesovi, jakou máš taktiku? Taktiku. Taktiku já každopádně na to vlítnu, Proč nenový jak tíra? Apollo Já to Creed. vím, že na to vlíte. Jak Apollo Creed proti Valdragovi. Rozkopat, Snakesy, musíš ho rozkopat. Já Fakt, jo. každopádně, to je právě Oni to. si raději, víš co, to má, Pavle, oni si raději, ať na mě zautočíš. A ty se mě bojíš, protože když zautočíš, tak já ti uhnu a trefím tě, to je jasný, protože to všichni čekají. A já nezautočím z principu, protože jsi mladší, já mladší nemlátím. Trevo, nech si to líbit, Trevo, normálně se rozběhni Trevo. Ty vole. Dobře, děkujeme za telefon. Mějte hezky, ahoj. Pičo. Dobře, děkujeme za telefon. Mějte hezky, ahoj. Kluci, vydržte.
Ty vole. Tak ten už našlehli, kamaráde, vole. More, Tak tomu praskl celý pytel v té prdeli, já vole. si tady řeším svůj život. No to jo, tak si zavolej nějakému vole psychiatrovi nebo terapeutovi. Je to tady, klouže to tady, já takové nebudu točit. Co je? Zavolej nějakému vole psychiatrovi nebo terapeutovi. Je to tady, klouže to tady, já takové nebudu točit. Týpek prohrál má 1-0 prohrál, čum ty debile. Zavolej nějakému vole psychiatrovi nebo terapeutovi. Je to tady, klouže to tady, já takové nebudu točit ze zádu, to je první věc. Má ty vole průrva, teď. Jdeme na další telefon. Komu Máme ho 1-0 prohrál, tady. ty debile. Ne, nebážeš. Halo, slyšíme se? Co ve svém životě dělal? Dobrý den. Ahoj, jak se jmenuješ a odkud voláš? Řekadlo, Já jsem René Magdát. Hezky máš dobrý jméno, René. já mám nervy, ty vole. Hej, já si ten zápas Díky moc. Ano, posloucháte? ty vole. Máš konečně soupeři, vole. Ne, vole, jaký, vole, Bobs, vole, steky na 6, Ale jako vole. neberu to tolik, jako, beru to jako standardně prostě Evropan. Podle statistiky Evropani berou 3,2 gramu kokainu měsíčně. Ach jo, 3,2 gramu kokainu měsíčně. Statisticky Píš si prosím, René, vysílání, nebo bys někam dál do televize? René, Kamo, oni ho vypli, čum, oni ho slumili, to čum. 3,2 gramu kokainu měsíčně. Čum, se. Statisticky Píš si prosím, René, Co dělá? vysílání, nebo bys někam dál do televize? René, Češi jsou prostě alkoholici, vypijou nejvíc piv na světě, spotřebují nejvíc píka na světě. Češi mají nejvíc rozvodovost a ty se mě ptáš, kolik toho beru, vole. Závidíš mi? Já to vrnu, já ti nezálím, hej. Říkám, tak mluvit tady René, Děkujeme, měj se hezky, ahoj. si to chytí si to. Taky reklamu, ukazuje se, já každopádně, Pojď už ne. hej, tak těžší bude. Hej, takže, Jí se jako je to... Dobře, pojďme na poslední telefonát. Kamo, Snakesy, pojď na druhou stranu. Co to bylo? Countdown se blíží, jdeme na poslední telefonát. Měl si kouzlo. V klidu si ho poslechneme Tam zůstane, jo. a posuneme se na Amsterdam. Už se nemůžete dočkat, jdeme na to. já ti říkám, Lesy, on dostane pokoj. Halo, slyšíme se? Frér, Zdravím, slyšíme se? Ano, slyšíme. Dostane Koho máš otázku? dostane Je pokud. to hezký zápas. To mě říct, nějakou otázku. Co tady řešíme, Frér, ale mluv. Obdiv, co to tam Co? zvlášť. Bude. Je to specika a mám otázku na Snakese. Ano, Jestli trénuje poctivě, Jestli jestli drží stravu. Držíš stravu. Stravu. Ostravu, jestli držíš. Každý ví to milion let. Hej, že nejlepší je mrkev s hráškem a voda. Fakt jo, to prdím. More, já tady nemluvím, teď není čas jednat. Teď je čas revoluce. Já říkám, Zavážu si jednu ruku, aby si měl to lehčí, pojď. Hej, kámo, můžeš to brát ze čí Takže ano, stravu nějakou drží, máš nějakou další. Hej, takže já jsem aktivní, Jestli můžu. podle Ano, posloucháte? činnosti, tajto. Zkusit. Já to vidím jednoduše, když vyhraju, 2 roky, tajto. jestli, jak A, si říkáš, že tak se to jmenuješ, už že si to mě říct, to já vím. Míra Miky na Zatoměřic. Hele, Litoměříci jsem byl hodněkrát, ale nikdy jsem nebyl na vazbě, nikdy tam nechci prej, tam mají strašně černou díru a když zlobíš, se tě tam zavřou. Takže kamaráde z Litoměříc, řekni to takhle. Moje budoucnost je nejistá, jako budoucnost celé planety. Chci říct, že jestli vyhraju nebo prohraju, já už jsem vyhrál, že jsem do toho šel, že jsem začal prostě cvičit, že jsem přestal fetovat tolik, kolik jsem fetoval předtím a že jsem prostě svobodný rváč, protože se nebojím, že mě plastí. kurva, pamujou dementní Adam, vole. Protože má prostě ze mě strach, to je jednoduchý. Pojď už. Rozumím. A máš nějakého konfliktního soupeře, který ti třeba, nebo člověka, který ti třeba vadí? To mě zajímá Ale ta mě nevadí nikdo. Držte huby, Mě vadí- držte huby, mě zajímá ta konverzace. Mě vadí, nemám nic konkrétního. Snakesy, pomalu Snakesy. Máme tady hovor. Mě nevadí nikdo konkrétní, mě vždycky vadí jenom blbec. Jak říká Jan Verich, nejhorší je srážka s blbcem. Čekáte prostě bitku, nechtěl prostě páku, prostě no, tak se dáme facky, klasik. Kamo, tam mluví 4 lidi naraz, kámo, to je totální, vole. Děkujeme, ahoj. Pojď už ne, dělej, pojď. More, Kluci, posuneme se ke Amsterdamu, běžte oba dva dozadu. more, ale Lesy, řekni, mám moc. Teď jo, je v klidu. Já nechci, víš co, já ho respektuju fakt. Jako vážně, já jsem šel na zápas. Tady to je už tak, nechci prostě. Zůstaň Martin ještě vzadu. Zůstaňte vzadu, tak. Pokud jsme v režii připraveni, tak pojďte na Amsterdam. Aha, ty pičo, mlátí lidi tady, ty mě. Jsi v klidu. Pojďte teď, zkuste bez bitky. Podívejte Dám se, si jdu se do jeden druhému do očí. Pičo, More, jde mi Fréra. já nemůžu Hej. naskakovat, ty vole, to nejde, ne? More, more, ty mě nebudeš rozhazovat, vole. Viděl jsi Majka, to jsi dělal tohle? Promiň. Já viděl si, jak napálil toho Graga Senčum. Jsi Majka, to jsi dělal. Čum, jak mu napálil popek, čum.
Čuma, hele. Promiň. Hej, one, two. Jak mu tam loupil na pupek čumbel, hele. Promiň. Hej, one, two. Hej, si tvůj Jakou čelinku? Já ne. Start roundu 5. Prosím. Pokud jsme v režii Pičo. připravení, To tak dopadlo pojďte někam, na váš vole. start down. Já tohle. Kále, on dal tomu Promiň. sekuriťákovi, kámo. Hej, one, two. Hej, chci druhý kolo, vole, chci druhý kolo. More, hej, já ti zaplatím 2 miliony. Martine, OK? Pojďme to vyjádřit. More, kazujeme svátečním. Nechte Vole, si ty to se na zápas. to si bereš, vole. Já se nebudu takhle mlátit tady ty děti, ty vole. Dobrý, Martin, běžíš na bok. Hej, fuj. Snakesy, už se uklidní, už opravdu Kámo, Snakes umře, vole. pomal. Jsem tě trefil, viď? Dobře, A přátelé, to kámo, bych dnešní Before uzavřel. Děkuju vám Těším za se na je to duchovní nadšené. a věřím, že i vy na tento zápas. Jako vždycky se rozloučím slovem o Fortuně, která je naší oficiální sázkovou kanceláří a která vypsala zajímavé kurzy. Počkej, to bude. Aha. Snakesy, děkuju. Kurzy. Jak byl agresivně, to byl ten sekuriťák čum. Počkej, to bude. Aha. Snakesy, děkuju. A Aha. se kterou teď taky právě máme soutěž o lístky, o VIP lístky a celkový VIP zážitek, takže koukněte na náš Fortune Style. Ty pičo, kámo, tak toto, kámo, to se posral, ne, vole. Ty pičo, hoši, tak co? Na koho barák, kámo? Já ti říkám, že Kocian vyhraje, kámo. Poslal taky na oslavu. Ty krávo. Nazdar Insomnia, díky moc za Prime subíka.